Barney. Ja, ook echt van mij. Dat was echt goed hoor. Se stalo, že Barney tady na procházce spadl do díry. Ta díra má asi 2 metry. A jsem se tam zaučil a říkal vůbec. Říkal, on tam tak může seděl a čekal, až ho někdo vytáhne. Jenže já jsem na té procházce nebyl. A byl na procházce tady s Tínou. A Tína ho musela vytáhnout, protože to nešlo. Takže Tína musela spadnout do té díry taky. A to tam musela vyndat. To má asi 40 kg, Tína má tak 55, možná 60 kg, teď těch Vánocí možná 70, ale nějak to zvládli.